Dobrý den a vítejte na živě. Nová generace konvertibilního notebooku Acer Aspire Switch 10e je zaměřená především na design. Nové barevné kryty zaujmou ty, kteří nevybírají svůj nový počítač jenom podle technických parametrů. Loni jsme recenzovali podobně výkonný model Iconia Switch 10 a novinka se jmenuje Aspire. Switch 10e, což naznačuje už podle názvu, že půjde o levnější model z té řady Aspire a ekonomické řady E. Takže pojďme se podívat, kde Acer dosáhl té nízké ceny. Plastové tělo tabletu i dokus klávesnicí pokrývá na vnější straně nová textura připomínající látku. Skvěle odolává otiskům a přitom v prohlubních nezachytává špínu. Barevné varianty používají probarvený plast, který by se tak neměl ošoupávat na nějakou spodní vrstvu barvy. Vnitřek po rozevření notebooku je pak vždy černý a opět matná povrchová úprava dobře vzdoruje otiskům. Jen displej kryjící odolné sklo Gorilla Glass je na otisky citlivější. Celý počítač je vtěsnaný do displeje a může tak fungovat jako tablet. S předinstalovaným Windows 8.1 s Bingem je sice tabletové ovládání o něco horší, ale Windows 10 to velmi brzy výrazně vylepší. Na tabletu je také většina konektorů. Micro USB, které se používá i pro nabíjení, microHDMI, audio a čtečka microSD karet. Zapínání je na pravém boku tabletu, včetně ovládání hlasitosti a tlačítka Windows. Dok s klávesnicí pak obsahuje tradiční USB konektor. Klávesnicový dok neukrývá žádný dodatečný akumulátor, ale trochu nezvykle 500 GB tradiční notebookový disk. Po připojení klávesnice tak máte k dispozici dalšího půl terabajtu k základnímu 64 GB SSD v tabletu. Bohužel hmotnost klávesnice není tak veliká, aby udržela tablet po plném rozevření displeje. Proto při delším psaní budete asi přidržovat klávesnici položenými dlaněmi. Popravdě je to ale lepší varianta, než kdyby rozevření končilo ještě před zónou převažování. Rozložení má z mého pohledu chybu u levého shiftu, který je zmenšený pro klávesu se zpětným lomítkem. Ta samá klávesa je přitom i vpravo u entru. Omezení levého shiftu je tak zbytečné. Klávesnice je stísněná kvůli rozměrům displeje, stisk není zrovna precizní, ale psát se na ní dá. Výborný je proti tomu touchpad, který podporuje dobře dotyková gesta a má příjemný sametový povrch. Dokování s tabletem řeší magnety, které tablet a klávesnici udrží pevně pohromadě se slyšitelným ujišťujícím cvaknutím. Kloup je také dobře pevný a tablet se v držáku nevyklá. Malý desetipalcový IPS display s nejobyčejnějším rozlišením 1280 na 800 alespoň netrpí na špatné pozorovací úhly, jinak je to ale opravdu z kategorie nejlevnějších tabletů. Z nadstandardních možností si na něm můžete zapnout režim Blue Light Shield, který omezí modrou složku, takže bude počítač vhodnější při noční práci. Podobně display podporuje adaptivní podsvícení a barevný režim podle okolního světla. Použitý procesor Atom Z3735F výdáme už skoro rok v nejnižších tabletech. Stále je to jen základní procesor pro nenáročnou práci, který zvládne přehrávat Full HD video a nenáročně surfovat po internetu. Pokud vyžadujete výkon, tady ho nenajdete. Ale nízký výkon přináší dobrou výdrž. Při přehrávání filmu tablet vydrží 9,5 hodiny, při jednoduché kancelařině vydrží přes 10 hodin. Co už tak nepotěší je rychlost nabíjení. Kvůli nabíjení 11W USB adaptérem trvá nabíjení při zapnutém notebooku několik hodin. Nabíjet je proto lepší přes noc v uspaném stavu. Acer Aspire Switch 10E si nehraje na blištivé kovové prémiové provedení. Vše je sice plastové, ale robustní a odolávající každodennímu používání. Technické parametry jsou na úrovni těch nejnižších konfigurací, snad až na pevný disk integrovaný do klávesnice. Cena na úrovni 10 000 pak znamená, že musíte chtít tablet s klávesnicí v robustním, ale současně vzhledově zajímavém provedení. Když začnete pátrat po technických parametrech, moc nadšení nebudete. Na druhou stranu nízké rozlišení displeje nepřetěžuje procesor a popravdě Windows na tom vypadají docela v pohodě.